Možná si říkáte, když nebudou zápalky, jak si budeme rozdělávat oheň. Potřebujete něco hořlavého, my tady máme kousek takového podpalovadla pro krby. Máme tady kousek z uhelnatělé bavlny a samozřejmě křesadlo. Zkusíme chytit jiskru a udělat ohýnek. Vidíte, ohýnek byl a už není. A teďka stačí jenom přiložit další kousek a můžete vyhodit zápalky. Děkujeme vám za pozornost, přihlaste se k odběru.